Nazdar chlapáci. Tak tady je přímá ukázka, že signál ze satelitu jde chytat i v bytě, ale musíte mít nasměrovaný GPSku na okno, aby měla co nejlepší signál. Tady vidět na obrázku, kolik je tam zachycených satelitů, ale jo, a ta jednička znamená, že jsou zafixovaný, čili že z nich probíhá příjem. Podle mého testování se nejlépe osvědčil Custom Firmware 3.10 a jeho drivery pro GPS, které jsem extrahoval z originálního firmwareu 3.10. Oproti 3.3 má lepší příjem signálu a rychlejší spuštění GPS. Tady je malý detail na GPSku. Tak tady se nacházím na střeše obchodního domu Kaufland a je vidět, že mám zafixovaných napevno 8 satelitů z 8. Takže není pravda, že GPS od Sony zvládne jenom 3 satelity, příjem ze 3 satelitů. Dále vám ukážu, že mapa jde zazumovat až do nejmenšího detailu a vpravo dole je ukazatel síly signálu a je vidět, že je skoro plný kotel, kromě jednoho čtverečku. Takže tímto odpadají pochybnosti o síle signálu. V dalším videu vám pak ukážu GPSku za jízdy, bohužel teďka jsou v autě sám, takže asi těžko bych řídil a natáčel s kamerou. To by bylo o držku. Takže počkejte až na večer. Zatím čau.